Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Tak ahoj Martin, já tě vítám v našem Mergado studiu a poprosila bych tě, kdyby si se nám představil, kdo jsi, co robíš, za koho tu jsi dnes. Tak ahoj, já pracuji v agentuře Roberta Němce, kde mám aktuálně na starosti všechny konzultanty, což v praxi znamená nábor nových kolegů, to znamená pohovory, revize inzerátu, který máme na webu. Potom nějaké řízení konzultantů, co se týká vzdělávání, inovací, nových produktů, plus pořád ještě dělám práci pro klienty, což si myslím, že je pro mě důležitý, protože jsem z toho vyrostl a baví mě to, nechci se z toho úplně zdát. A ako k své práci používáš Mergado? Mergado používáme v podstatě úplně u všech klientů, kde řešíme srovnávače, to znamená od nějakého managementu feedu základního. Třeba když vypadne feed na straně poskytovatele e-shopu, tak je super, že Mergado to chvíli podrží a do srovnávačů pořád posílá poslední verzi. Pak je to přes bidding, možnosti párování, případně nějaké pokročilejší úpravy, třeba i pro e-mailing nebo s PPCčkem. Uh-huh. Používáte Mergado, alebo teda máte aj nějakých zahraničních klientů, pro kterých byste Mergado používali? Pár zahraničních klientů máme, nejčastěji je to Slovensko, případně řešili Polsko a Německo nejčastěji. A je to jedno, aký tovar ten klient predává? De facto jo, pokud se ptáš na to, jestli používat Mergado, když klient prodává foťáky a někdo prodává třeba parfémy, tak zatím jsme to používali plošně u všech klientů a neviděl jsem tam nějaký zásadní rozdíl, proč třeba určitýho typu segmentu Mergado nepoužít. A je podle těba důležité se zamýšlet na SEO pro e-shoparů alebo pro vás, keď vlastně spravujete ty e-shopy? Já myslím, že jo, protože já jak školím, tak se na začátku snažím vysvětlit, proč je SEO důležité a mám k tomu pár statistik. A třeba našim klientům za poslední rok SEO v last clicku vydělalo 21% celkového obratu, což je poměrně hodně, návštěvnost byla nějakých 26%. A i podle studií třeba SimilarWebu vychází, že SEO nebo organická návštěvnost tvoří zhruba čtvrtinu celkové návštěvnosti, což si myslím, že je jako poměrně velká část a není dobré si jako jen tak vzdát nebo to nechat konkurentům. A dá se nějak to SEO prepojit i s použitím Mergada, třeba z data, které zjistíte? Částečně jo. Ne, že bych to dělal úplně na pravidelné bázi, třeba každý den nebo každý týden, ale co se dá určitě zjistit přes Mergado, jsou nějaké jako statistická data. To znamená, mám ve feedu všechny produkty, kterých může být klidně jako několik desítek tisíc. A můžu tam najít třeba nevím, duplicitní URL, duplicitní názvy produktu a tak dále. Tak dále. Takže tohle je věc, která si myslím, že pro SEO konzultanty dobrá. Používáte i nějaké Mergado aplikace? Používáme pro Heuréku. Je to Watchdog, nebo jak se to přesně jmenuje, což je super jednak pro nějaký monitoring spárovanosti, nějaké manuální doparování, když je potřeba kontrola kreditů a tak dále, tak dále. To je asi základní věc, kterou používám všude. Pak aplikaci, kde se dají zapisovat věci, které jsme změnili. Když je potřeba si podívat do historie, mít nějaký log, tak to řešíme přímo v Mergado. Takže tohle jsou dvě aplikace, které používáme vlastně napříč všemi klienty. Zkoušeli jsme i Bidding Fox a nějaké další aplikace, jako třeba i Permen na kontrolu feedů, plus samozřejmě audity jednotlivých feedů. A ještě se vrátím k tomu SEO. Já vím, že robíš vlastně workshop na SEO a tam píše, že třeba vyškrtnout pojem SEO optimalizace. Tak proč? SEO optimalizace je v podstatě jakoby hloupost, když to rozeberu, že SEO je zkrátka Search Engine Optimization, takže je to něco, jako kdybych říkal CD, disk nebo ICF karta, to znamená, že to jedno slovo tam použiju dvakrát. Já jsem dřív byl takový ostřejší v tom, že je to fakt jako blbost a neměl jsem rád lidi, kteří to používají. Ale když potom jako zjistí, že to používají třeba i naši klienti, kteří v tom oboru nejsou úplně znalí a nemůžeme jim mít za zlý, že jako neví, že to je v podstatě hloupost, tak jsem trošku jako v tomhle zmírnil názor a spíš se snažím mít to cestou vysvětlování, že by to úplně nemělo být, ale není to tak, že by se mi jako ježili chlupy na těle, když to slyším, jo? Už jsem to tam trošku polevil. A pro každému klientovi robíš SEO audit, alebo mně je to potřebné? V podstatě u každého klienta to řešíme někdy víc, někdy méně. Když ten web je špatně postavený nebo tam jsou nějaké technické problémy, tak to může podkopávat veškerou snahu, kterou v tom SEO dlouhodobě děláme. Takže když se ten SEO audit nedělá na začátku z nějakého důvodu, když se třeba klient řekne, tak jsme dělali SEO audit jako minulý rok a žádné technické změny tam nejsou,
tak stejně se jakoby časem dostaneme k tomu, že ty základní věci zkontrolujeme, jestli tam je prostě správně nastavené, nevím, řešení duplicit, jestli se web indexuje a tak dále, a tak dále. Takže to si myslím, že je jedna ze základních věcí v SEO. A moje posledná otázka je vlastně k také žhavej téme, a to je Vianoce a příprava na Vianoce. Tak u vás už probíhá nějaká takáto příprava pro e-shopy? Probíhá, kdyby se měl zaměřit čistě na SEO, tak teďka jsme v říjnu, tak je pomalu pozdě, když se na ty Vánoce chystat. My se na to snažíme připravovat tak nějak dlouhodobě, že to vytváří nějakých nových vstupních stránek na základě slov, které lidi hledají. Dívám se třeba do PPCček, kde PPCčkaři používají slova, na které nemají vstupní stránku, takže používají třeba interní vyhledávání. A snažíme se dlouhodobě tohleto SEO dělat. S tím, že SEO jako není tlačítko jako v PPCčkách vypnout, zapnout, když to hodně zjednoduším. Takže děláme to spíš tak kontinuálně. A když hovoríš, že už teraz je neskoro, tak vy jste s přípravou začali kdy? V podstatě ty základní věci jedou jako u těch klientů od začátku spolupráce s tím, že jak na začátku spolupráce jako vychlíme tolik a tolik požadavků na klienta, ať už je to programátor nebo je to nějaký obsahový tým, tak se spíš snažíme ty věci jakoby prioritizovat a před těmi Vánoci dotáhnout to, co dává aktuálně jakoby největší smysl. Tak já ti děkujem za rozhovor a ještě prajem dobré přednášky. Já taky děkuju. Mergado. Získejte více ze svého e-shopu.